Dnes uvidíte. Knock. Mám ale. Knock. Nice. Hovno. Postaň holospray, zdechnu jo. Zdarová. To je žlutej štíce musím dát. Co je fialovej? No, mrtvý. Já to nedávám už. Ty pičo. OK. Hele, nejsme žádní experti, nejsme žádní predátoři na to, aby jsme tady zandali nějakou 20 kilovku nebo 4000. Jo? Jsme pouzí amatéři, kteří tak dosáhli platiny, jako WTF. Ale tady ta challenge nás docela jako posunula na jináčí level. Nikdy bych neřekl, že P20 bude tak jako overpower, ale OK. Pravidla téhle hry nejsou zas tak jako ustavená, jo? Takže když prostě někde landnem, není tam P20, vezmeme jináčí zbraň a s ní bojujeme. Pokud nenajdem tu P20, až ji najdem, tak jdem fightit, jo? Mimochodem, budu určitě rád za like a follow nebo sdílení ostatním mým kamarádům. Určitě mě to posune dál a budu doufat, že se vám tady to videjko bude líbit. A nezapomeňte follow na Twitchi, jo? V popisku videa. On, jsem takový čurák tady, vole. Jsem jel. Už tam jdu. Klid. Nechoď tam. Ne, jdu tam. Já jsem šel dolů. A P20. Už jdu. Ne! Vždycky zapomenu, že nemám Bloodhounda. Jste. Takový čurák přes půl vole tady týho areálu. To je on? Podle mě. Kdo? Nokl jsem ho. Jo, to je on? Mě. No, mrtvej, dal zada někde? No on byl na střeše ten jeden. Je mrtvej. Já potřebuji trošku nábojů. Oh shit, duo. Mám duel. Pozor, někde tady jsou, já nevím kde. Tady. Projel tam za to. On ho vzal. Oh, No. hlava P20, tak se mi to líbí. 2 P20. Mě zajímá, co s tím budu schopný tady zandat. To si to nechám. Challenge. Dobře, já jdu taky ve Nechceš 20. taky vyzkoušet? Jdu. Máš tady pích 5. Oh shit, kámo, mám na to zlatý zásobník. Jo. Počkej, kde je ta P20? Tady. Já bych potřeboval ale healy, kámo. No, Nebo štíty. co chceš? To je někde Můžu tady. rozbít, jo? Jo. Jo. Kámo, podle mě se slaží jak mažáky. Ty vole, no ale ne, seru na to. P20 online. To je prostě přesně, jo. Ale tamhle drop, třeba tam bude ta červená P20. Čuvek tam bude ten Prowler nebo Kraber. Wingmany můžem? Hele, auto. Wingmany teoreticky můžem. Pojď na ten drop. Jeden musíš mít, víš co, na dálku a ten druhý musíš mít na blízko. Takže dvojkový scope, vole na P20, jo? Přesně, je tam nějaká věcička. A bude to Prowler. Takže co, Prowler je dovolen? Ne, Tak si tady pojď vzít tohle. on tam fakt Ale je. počkej, tak já si vezmu to a vydělám si z toho ten scope. Ok. On za námi byl někde, jo? Ale bacha. Oh ne, zra Prowler. To byl nápad. Kámo, my je vyjebem, kámo. Ty pičo. Kámo, nemají šance. Kdybych tohle viděl, tak bych se vzdal. Má reálně debilní mám chucking, odpojil bych to. Kámo, kdyby nás někdo zabil, kouká se do těch deadboxů, vole. P20. Full vybavený P20, kámo.
Kdybych to měl v jedné ruce, jako nebo nevím v jedné ruce, a kdybych měl v obě jako dual, chápeš? Jak dual berec, tak by to bylo dobrý. 45 seconds until ring close, Noši, já bych to vzdal být nima. Kde jste? Jsem mrtvý. Hele, ty máš tam. Tamhle jsou. Hit, hit. Fakt? Já taky Hit. Bylo z 18, jo, už by měli zdrhat. Tak Chce mít agresivně? Vlastně, že jo. Jsem tak jako médium rare. Hlavně z tohle zbraní bys mohl mít možnost třeba běhání, ale jako rychlýho. Knock. Shit, to je někdo šikanuje. Mám málo. Knock. Nice. Hovno. Hammer Auto. point. Auto tady bylo. Někdo. No, hammer point. Už jde. Já musím mít víc zazadu. Trafit. Jsem mu dal. Pojď nahoru, když tak. Bylo lepší. Ty vole. Ne, z boku jdou. Pravo. Já vím. Pod námi. No tak jsme sandviče, jak si. Aha, pojď zdrhat. A kam? Tady. Oh, Nic, co zvládneš. Já možná ne. oh. Oh, ne, Ne. Bloodhound. 1 minute until the ring closes, and everything here is Ha, zmrde. Jsem čekal, co? Ty pičo, musím pryč. Pojď. No, já se můžu portnout, když na to přijde. Už na tyhle teď uvažuju. Kámo, jak jsme ho zajebali? Kámo, oni fakt před námi zdrhají, jo. A mají červený štíty, jo. Jo, mají. Oh. Typci za nami. Ne, to moc. Pojď. Crack. Kámo, 1000 damage. Já 600. Což je furt dobrý. A tady jsou, ne, někde. A nevím, tady jsou všude. Nepřele tam ty dva ty, já. Typci za nami. Kde máš? Aha. 18? Zada někde. Oh. Tohle žlutý štít jsem musím dát. Co je fialovej? Oh shit. Kámo, já jsem je úplně pokrkoval. Já jsem taky dal dost. No ne, tady jsou. Bacha. Oh shit. Tamhle jsou ještě. No, Pojď když tak ježiš. dál. Kriste. Musíme trošku je poškádlit. Můj knock. To by ho. Je tam další. Nemůžu já respawnu. Zvedá. No, mrtvý. Další jdou.
jsou tam ti... Jeden jde druhou stranou. Ty pičo, jsem za 60. Recharging my shield. One sec. Tossing thermite. Ah! Já to nedávám už. Ty pičo! My jsme byli druhý! My jsme byli druhý, kámo! Tak to bylo šílený. 1009. To je víc než za celý den, vole. Kámo, tak to ne, vole, to ne. Nenašel jsem. Takže zatím hraj s těma věcma, co jsi našel. No tak samozřejmě. S rukou tady běhat nebudu. Jenomže já jsem se našel. To je maškara. SMG here. Čekej, tady mám boxy 2. Oh yes, Spitfire. Hele, mám dobrý základ na light ammo. Pravo, pojďme. Release. Je tady. Je tady? Hero. Ale já ji nemám. No, protože tam byla jenom jedna. Tam je deadboxa. There's an enemy near me. Týpek. Here come the demons. Tracklej. Málo. Hm. Děkuji. Mrtvej. Au, jde ten kaustik. Mě. Málo má. Nice. Zdar. Ty pičo. Nemě P20 náhodou? Nevím, já jsem uměl. Jo! Jo. Co teď máš teda? P20 jednu. A to druhý? Nic. Aha. Jenom P20 online. Já to nebudu, jenom v krajní nouzi to budu používat, toho Spitfira. Hele, další P20. Enemy over there. I wonder what they found. Kill leader eliminated. Deploying jammers. Je v tom baráku. Nahoře. Enemy over here. Tady u mě, vole. Enemy over here. Jsou oba. Prosím, v baráku u mě. Jo, to ještě jde. Kam šli? Já nevím. Nahoře budou. No zada. Ne. Ču. Jo, aha, tak ne, piču. Pojď sem. 45 seconds until ring close, mga kapatid. Tam má to smakanej, kdo je. Meet here. Postaň holospray, deknu jo. Zdarová. Whole squad down. Now. Nejsou to všichni, nejsou to všichni. Tady pod námi jsou. Spotted an enemy over here. Deploying jammers. Beru na. Červený štíty. Ring closes in a minute. Už jdu. We have 45 Ono je chytají víc trošku. Pojď dozadu, když tak. Jsem na střeše, bacha. Co to má? seconds to get to the next ring. If you go down, I'm not carrying you. Oh shit, tady jsme svatý. Ne. Recharging shields. Tak, ale jsme v zóně, oni ne. Takže kudy Oh tudy. shit. Musíme jít tudy potom. Jde. Zprava. Prava? Recharge. A tak tady pod tím můžeme to někde být pak. Je tady nějaký... I see an enemy over there. Střílíme? Ne, ty jsou nad námi. Ne? I No see jo, someone over takhle. there. Můžeme jít tady, pojď. Jo. Počkej, myslím, že jsi tam nahoru.
Prdele. Máš jump tower? Ne, Do ale piči. budu mít chop, co tam bude. Počkej, 3%. Kamu, Není, co děláš prdele? kurva. Ring close in 1 minute. No já se nahoru teoreticky dostanu. Já ne, já to zkusím ale. One squad left. Love Což on ten? Já jdu. these. Ring shield open. Řekni, já se tam pak musím hodit. We've got 30 seconds somewhere. Throwing jump drive. Nice. Potichu, jsou tady. WTF, ne, tam byl ten skurvenej. No jasně, vole. Ty jsi mi dělal štít, kurva. No, ale ty bys ho asi nezabil stejně, co? Asi ne, no. Jenomže Nic, chápeš, špatná zóna. on tam měl toho pičusa. A on stál za ním, já jsem ho neviděl. To tam máš za screen teď. This is your Teď champion. je šampioni. No tak to jsem v piči tak trochu, já nemůžu nic dělat. To je 10 dní. P20 na prvou. Prostě to by bylo přesně takový to video. Average, já nevím. R99 tryharder versus average P2020 enjoyer. Víš, co je výhoda? Že máme Že tu P20. zbraň, že tu zbraň, za prvé, nikdo ji nezbírá, takže ju relativně najdeš. Za druhé, nikdy ju nedají do karga. A za třetí, do shopu ji asi taky nedá. Ale já to tady! No, Hovno. je tam ještě? Nějaká? Ne, byla poslední. Coming home. Half the squads are gone. Hele, P20. Hovno. More treasure. Nice. No, mimo range. P20 prostě to je jediná zbraň, Ale co tady bude je použít. štít, pojď sem. Týpek. On ne. U mě někde. Tady. An opponent. They're far away. Padeš. Tak píče. Dostal za 50. Kámo, co? Kamo, ona Dal má mě chcípla, týpek. ty vole. Prostě zabil. Ona měla Wingmana, že jo? Já jsem chtěl jít k tobě a on mě ten cripple zabil flatlineou. Už když No jsem jasně, tam byl. Wingman. Jinak bychom ho ustříleli jak nic, že jo? Jo, no. No jo, jen si vem z toho shopu. No jo, už chápu, proč si ji bere. Já jsem si vždycky říkal, jako, že mohla si vzít cokoliv jinýho, ale ona ví jako no. Ona je dvě kola před Ten týpek si budeme si, že jsme kokoti. Prostě musíme mu předvést, co umí P20, jo. Hello, do you have a microphone? We just start new challenge, and this challenge names P2020 only. Can you join? Can you join to Kákej, vole, někam. the challenge P2020? Thanks Apex for making me better person. What? What the Okay, fuck? and can you join? No, Jo, měl jsi but jo? P2020 is very OP. OP. Powerhouse of the game. We will get fucked in 10 seconds. It is not. No. Neví. On prostě neví. Jak řeknu, že jsme byli druhý minulý kolo? We were second Everything here is last We time. were second last time. Dvakrát jsme byli I second. can't wait to meet them. 2 times. 2 times in a row. Nepochopil. Oh yes. P2020 here. Ty vole. No. Czech Republic. Do some shopping. Má P20? Možná? Myslíš? Nevím, nemyslím si, ale... On má 9 nebo takovýho. Making contact with enemy. Okay, wait. We got you. Jdeme ukázat, co umí P20. Fajn. Jo, doufám, že to bude ta nejlepší hra, týpek se z toho asi posere. Akorát nemám žádný scope a vůbec nic, attachmenty. Já mám jenom ten laser a Kde až je? Kde má ty člověky? Hm? Frag out. Tingnan mo. Taking shots here. Shields are recharged. Charging my shields.
Oh. Kámo, má málo, má málo. Ne, já jsem nabíjel, zabijte ho. Nice. Oh, nice. Nice. Hraje P20, hraje P20. Fakt? Jo. Kámo, to nemá nikdo velkou shield celu. Já mám když tak. Hostile right here. Takže mě spadla až moc dopředu. Mám si heal? Knock, one knock. Bez cheatu, jo? Či? Jak je to s tím posledním? Nevím. Healuje se. OK, já ho jdu respawnout, pojď za mnou, když Počkej, tak. tady. A? Tam. To na něj, pojď ho respawnout. Shops open. For VIP. Týpek. There's someone. Čo, on má to zábradlí. Víte, že to tam dost dva. To je. Zdrej. Another team. Ano, up. The zona, jo? Mhm. Zone coming. Machar, za vámi jsou fialový. Kodých je. Ty vole. Ty plánu, jo, tady mám. Tady někdo půjde, ne? Bychom mohli tady se střílet. Podáme jsou, no. Contact with hostile. Ring close. Zleva ti jde. Cracked an enemy shield. Found an enemy. Reloading. Pozvednu. Voda? Enemy shield Jo. broken. Reloading. Your help is very helpful. Je. Má málo, strašně málo. Doraž to. Nice. That was the end of S něma. Nic. Necháme, než se fajtí. Frag out. Here come the jammers. Enemy shield broken. Reloading. Frag out. Tingnan mo. V baráku. We've got 30 seconds to get to the next ring. Oh shit. You go down. Hold on, I need to heal. Taking shots here. Throwing thermite grenade. Opening. I am taking fire. Amping shields. Má červený. Using my Phoenix skin. Bude jumper, když tak. Not here. Recharging my shields. The ring is near, but it closes in 10. Alice. Tajný hovno. Recharging shields. Who's ready to fly? Jo, nice. Yes. No tě Wingmana, tak můžu dej, když tak. Nějaký chudá. Not all of us are
Tou stěnou. An enemy over there. 1 minute before the ring closes. Firing! Reload. That's me. Got you amped up. Reloading! Release. Ring closes in 45 seconds. Reloading. Think they can handle my damage? No, sama z boku, z boku, z boku. To jsem trefil ve vzduchu. Got me. 2 teams left. That means we're top 3. Reloading. I am taking fire, friends. To v píči, jo, ale co. The ring is near, but it closes in 10. Prdele. Got you amped up. Oh man. Musíme jít. No to stojí cokoliv. No to jsou taky, ale. GG. GG, thanks for playing. On to líbil, kámo. Ani nepoděkoval třeba za takovou dobrou soutěž. Ne. Ráni jsme byli třetí, ty vole. Já Jsme? ještě žiju. Jsme na dlouho. Píči. Něco si vzít P20, tohle nemělo smysl už vůbec. A pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, bude další díl, můžete ho očekávat. Jo, to je ode mě všechno. Budu se těšit v dalším díle. Čau čau.